Tak čus, celý tady já dám a dneska budu natačet, jak dělám side nebo fronta, nebo jako z toho můstku, anebo z toho. Jo. Teď jsme na Betlemě. A dejte mi zvoneček, jo? No tak jdem na video. Jdem první tam. Sajda. Jdem. Takže jdeš ještě jednou? Ne, teďka jdu. No, ještě jednou sajda a potom fronta. Teď jsme tady na Betlemě. Skáčeme parkour. Teď se ti to docela povedlo. Ale teď jdu fronta. Musím taky na nohy. To ti jde. Teď zkus double konga. Přes tam tu. Přes takovou tu malou. Double konga. Jdem na to. Jdeme dvakrát sajda a dvakrát fronta a končí video. Pojď ještě beko. Hej, až je beko. Potom, naposledy. Se odpočinu. Jdem na to. Jdeme ještě naposled. Na to zkusím na nohy. Když tak jenom jednou fronta. Takže ještě jednou sajda a jednou fronta a pak beko. Jo. Tak jo. Ten byl skoro lepší. Teď jen fronta. Se rozjebu, ale. Dá to? Jo. No vidíš. Já jsem na fronta. Tebe jdeme na posledy beko. Na zemi. A pak ještě stejné, ne? Z toho. Z toho. Pak beko. Ze země. Jdu to dělat teda ze země. Můj kámoš mi řekl, že ze země tak to A pak z toho. Ne. Tak jo. Já potom mám ještě tam skočím sajda na posled. Teď jdu ještě udělat sajda. Potom končí video. A lidi, napište do komentářů, jestli bych to dal na zemi na nohy, jo? Já to umím jenom na kolena. Tak to napište, jestli bych to dal. Ono Beko? Mít, Beko, jo? Myslím, dal na nohy. Tak napište do komentářů. Takže toto je konec lidi a dneska končí toto video. Tak čau!